Jsme nedaleko Mariánských lázní v Chodové Plané a chystáme se navštívit tyhle krásné pivní lázně. Už za chvilku si budu užívat 20-minutovou pivní lázeň. Ke koupeli dostanete malé pivo trojku výborného nepasterizovaného piva Chodovar právě při koupeli a další trojka piva při následní relaxaci. Pivní lázeň má spoustu blahodárných účinků a je to taky výborná antistresová terapie. Pokud si chcete užívat koupel společně ve dvojici, máte k dispozici krásnou dvojvanu. Po pivní koupeli následuje relax. Pěkně vás zabalí do měkoučký deky, aby si tělo krásně odpočinulo. Pro totální relax si můžete vybrat taky variantu s masáží. Ale pozor, nesmí sem osoby s vysokým krevním tlakem, lidé po operaci srdce, nastávající maminky a děti do 15 let. Pokud nechceš přijít o videa z našich dalších zážitků, odebírej.